Ahoj, jmenuji se Michal a jsem realitní makléř z Olomouce. Rád bych vám dnes řekl jeden příběh, který se stal, nebo spíš jsem si vyslechl. Byl jsem nedávno u kamaráda, který prodává chatu kousek od Adrbašských skal z 3000 metrů čtverečních pozemek. Najal si na to makléře, nebo spíš jeho sestra má tu chatu na půl, jeho sestra, údajně asi kamarád z nějaké realitní kanceláře, který pro ně tuhle službu, nebo poprosila, aby tuhle službu pro ně udělal, znamená prodal tuhle nemovitost. Myslím, že to mělo připravený krásně, nebo neviděl jsem výsledek, ale co mi říkali, fotografie, video, matterport, všechno, jako, jak má být, tak si myslím, že jako práci takhle profesní by určitě zvládá suprově. Ale co mě nejvíc namíchlo, byla služba, nebo placená služba, kterou si účtuje. Nemyslím tím, že si účtuje vlastně odměnu za ten prodej té nemovitosti, což je běžná praxe, ale on si tam účtoval dvojicenu, což mě trošičku zarazilo. On si tam účtoval i cenu za to, že nemovitost neprodá. Jako děláte si ze mě makléři opravdu srandu? Jako to jsem se, když mě tohle kamarád řekl, tak jsem se opravdu musel namíchnout. Vy opravdu berete peníze za to, že tu nemovitost neprodáte? To nemyslíte vážně. Asi jsem naivní, možná to dělá víc lidí. Já jsem se s tím teda setkal teďka poprvé a opravdu jsem se nestačil divit. Ty vy opravdu berete za to, že tu nemovitost neprodáte, tak chcete proplatit ty služby, co jste pro toho klienta udělali. Ale vaše služba je prodat nemovitost a ne, že si necháte proplatit videa, fotky, matterporty, inzerci. Teď to je riziko podnikání. Pokud v tomhle oboru chcete dělat, s tím musíte počítat, že se občas prostě nemovitost neprodá. Nebo ne do té doby, jak máte exkluzní smlouvu, která je podle zákona na půl roku. Pokud se vám to do půl roku nepodaří, tak někde je asi chyba. Nebo se musíte s tím majitelem té nemovitosti domluvit o prodloužení té smlouvy. No, musel jsem se namíchnout, ještě teď to ve mně vře, jakože opravdu se tohle to děje. Nevím, co bych víc na to řekl, jo, možná jsem opravdu naivka a jsem snad třeba mezi pár jedincama, kteří to nedělají. Jediné, co vám můžu poradit, nehledejte takovýhle makléře, nevyhledáte jako realitní kancelář a neberte od nich takovýhle služby, kteří si nechají zaplatit to, co vlastně neudělají. Když to vezmu laicky a stroze, tak naše práce, buď to vám najít nemovitost, nebo prodat vaši nemovitost za co nejlepší peníze a hlavně ušetřit vám čas a nervy s úřadama. To je naše práce. Samozřejmě práce je víc, ale stroze bych to tady takhle zhrnul. Pokud někdo bude chtít zaplatit něco ještě jiného, opravdu hledejte. Je nás makléřů dost, máte si z čeho vybírat. Takže nevím, co dál vám k tomu říct, buďte prostě opatrně na takovéhle makléři si dávejte pozor. Možná teďka to schytám od pár makléřů, ale tohle se mi opravdu nelíbí a musel jsem s tím ven. Jediné, co vám teďka můžu říct, hlavně buďte bez starosti, jsou i féroví makléři, kteří za tohle neberou peníze, berou to jako riziko podnikání, tudíž do něčeho dají peníze, pokud se jim to nepodaří, bohužel. A takový myslím, že jsou féroví, ale ještě jsem neviděl, že by se něco nepodařilo. Takže mějte fajn, užijte si léto a prostě buďte bez starosti. Loučím se s vámi, jsem Michal, realitní makléř z Olomouce.